Predátor Park. Tady za mnou, mezi Škorňanama a Křimicema. Já jsem se ptal, kdy dojde k otevření. Mělo by to být na začátku září. Já věřím tomu, že to dopadne, že to bude hezký a že si to hlavně škorňanský, i když jsme na katastrálním území Křimic, užijete. A já věřím jediné věci, že ještě domluvíme tady právě podchod, který vůbec nevypadá hezky. Tenhle podchod by určitě měl být součástí kultivace toho prostoru od Predátor Parku směrem na Škorňany, protože o něm mi píšete skoro pořád, že je neudržovaný, že to tady vypadá hrozně a je to pravda, já s tím souhlasím a mělo by se s tím něco udělat. Takže věřím, že dojde k tomu, že by tady ten prostor třeba mohli předělat, nakreslit hezký malby, aby na toho Predátor Parku se šlo tak trošku s nějakým hezčím prostorem než teď. Tady vlastně hned vedle toho podchodu bude parkoviště, to jsme navrhovali jako zpevněnou plochu pro parkování. Správa veřejného statku se rozhodla pro parkoviště a zároveň vlastně tady vznikne zastávka, o které jsem hovořil už v proměnách Škorňany, to 2 roky zpátky, kdy jsem vlastně chtěl, aby tady místní, jak nová zástavba, tak ještě původní, měla lepší dosah k tomu autobusu 2425, který tady jezdí a vlastně nestaví. Takže další možnost a samozřejmě díky tomu i ten přístup k tomu Predátor Parku pro lidi, kteří pojedou městskou hromadnou dopravou, bude taky lepší. Věřím tomu, že se to tady zlepší, že vlastně celý ten prostor tady bude vypadat líp a já jsem za to jedině rád, takže už se těším, na začátku září se uvidíme na Predátor Parku. Ahoj!